Zavři oči, brouku, a fik. Nesmrtelnou hlášku Fany Štubové z českého filmu Pane, vy jste vdova budou slýchat diváci Mosteckého divadla již od pátku 28. dubna, kdy je na programu premiéra této kultovní komedie. Fany Štubovou alias Evelínu Keletyovou či Stuarta Hampla stvární v legendární trojroli mostecká herečka Veronika Týcová. Jak to, že mám tohle? No, a i tenhle si trochu jiný. Ta role je velká výzva, protože jednak je to známý titul a jednak vždycky to převedení na divadlo má své pro a proti. Já si myslím, že se nedá úplně srovnávat film a divadlo, jsou to prostě dva odlišní světy. A myslím si, že divák, který vůbec nezná film, si může odnést vlastně stejně velký zážitek jako někdo, kdo ten film zná. Přenést snímek Pane, vy jste vdova na divadelní prkna je velká výzva nejen pro herce, ale především pro režiséra. V tomto případě se vlastně jedná o lomený žánr mezi velkou komedií, situační komedií a zároveň science fiction, což nebývá na divadle obvyklé. V crazy komedii, kterou Pane, vy jste vdova bezesporu je, režisér využil jedinečné jevištní točny. Každá hra je náročná, ale myslím, že u těch filmových scénářů je to malinko komplikovanější o to, že se vlastně ten scénář skládá z jednotlivých sekvencí. Ta točna samozřejmě umožňuje daleko rychlejší prostě změny prostředí, i když, jak jsem říkal, prostě divák si musí trošku s fantazií pomoci. A ještě jedna věc, my jsme zpočátku, když to prozradím takhle, mysleli jsme si, že ty prostředí se budou měnit ne po celý točně, nebo prostě budou jenom výseky točny, no ale brzy jsme zjistili, že tím pádem by někteří diváci neviděli, nebo někteří by viděli dozadu, takže vlastně jsme ve finále v zásadě použili malou točnu, tak, aby ty přestavby byly pokud možno co nejrychlejší. Jak se soubor Mosteckého divadla společně s režisérem popasoval s převedením kultovní české komedie na divadelní prkna, můžete vidět v premiéře v pátek 28. dubna od 19.30. Kromě hlavní protagonistky Veroniky Týcové se ve vynikající sci-fi komedii objeví celá plejáda mosteckých herců, jako jsou například Vít Herzina, Jiří Kraus, Jakub Dostál, Marcel Rošecký či Michaela Krauzová nebo Eliška Mackejová. První repríza pak proběhne 2. května od 17 hodin. Chlapo, mucké, jako mucké. No zavři oči, brouku.